Ahoj všichni, vítám vás u dalšího dílu Bubble Fitness. Dnes si představíme dva nové drinky z Fit Edice a k tomu jsem si pro vás připravila pár podle mě nejúčinnějších cviků na hýždě. Prvním novým drinkem je Slim. Jedná se o kombinaci pomerančové kůry a citrusu s jasmínovým zeleným čajem. Tím, že tento čaj obsahuje antioxidanty, flavonoidy a katechin, napomáhá redukci tělesné hmotnosti. Skvělý je i jako doplněk zdravé snídaně. Prvním cvikem budou dřepy s jednoručkou. Dejte si hlavně pozor na to, abyste se nekuletili a neprohýbali v zádech. Jako druhý cvik jsem si pro vás připravila hip thrust. U tohoto cviku si dejte pozor, abyste měli krk v rovině a nezvedali paty ze země. Druhým čajem z Fit Edice je Fresh. Kombinací grepového a okurkového syrupu se zeleným jasmínovým čajem má drink příjemnou hořko-sladkou příchuť. Prvním cvikem pro drink Fresh je zanožování skladkou. A jako poslední cvik jsem si pro vás připravila výpady do strany. Doufám, že se vám video líbilo a že něco z toho vyzkoušíte. Tak pojďme makat, ať jsme na léto fit.